Ve čtvrtek 25. ledna se v baru The Patro konal večer autorské hudební tvorby pod názvem Kralupský Open Mic. Open mic znamená, že vlastně kromě těch pozvaných hostů, který jsou samozřejmě napsaný v programu, uvedený, tak může vystoupit vlastně kdokoliv. To znamená, že kdokoliv z ulice takzvaně, kdo přijde a bude mít zájem tady třeba zahrát, tak může přijít na to pódium a jednu písničku dát vlastně do placu, se dá říct, a zkusit si, co to třeba provede s tím publikem. Účastnil jsem se několika podobných akcí vlastně v Praze a tam se mi ta myšlenka líbila. Přišlo mi jako zajímavá myšlenka, kdyby se něco takového konalo i u nás v Kralupech. Protože si myslím, že tady je spousta lidí, kteří mají rádi třeba takovou nějakou nezávislou hudbu, anebo sami tu hudbu provozují. Žánrově není open mic nějak konkrétně zaměřen. Jsou tady lidi hrající folk, hrající nějaký alternativní styl, někdo tady je třeba spíš rocker, i když třeba hraje více akusticky, budeme tam tady mít kapelu, která je vyloženě rocková vlastně s Ústí nad Labem. Název akce napovídá, že by se na ní měli podílet především hudebníci z Kralup a okolí, ale není to podmínkou. Takže moje myšlenka byla taková, že bych do budoucna chtěl tu akci skládat tak víceméně půl na půl z lidí odjinut a z místních, aby se mi prostě začaly hlásit i místní kapely. A už dneska tady máme první vlaštovky, že se mi vlastně pár muzikantů ozvalo, kteří si tady chtějí zkusit zahrát, tak to bude velice zajímavý. A už mám i vytipováno na příští open mic, který doufám, že se bude konat třeba za měsíc, už i nějaký další kralupáky. Některé písně zazněly na kralupském open micu dokonce ve veřejné premiéře, jako například skladba od folkové písničkářky Kalen. Mně se zpívala vlastně celkem dobře, myslím, že ohlasy na to byly celkem fajn. Oproti tomu, jak jsem se cítila já, protože přece jenom jako je před 2 hodinama dopsano. Je to úplně super, já jsem hrozně rád, že něco takového v Kralupech tady vzniklo, že tady funguje, že ten kulturní život tady trochu probudí. Výborný a moc se mi líbí, že něco takového tady uspořádali, protože si myslím, že to sem patří a seznámí to lidi s novýma nástrojima, při nejmenším. Je to skvělý nápad, spousta lidí se tady může realizovat, můžou dát ze sebe tu radost, se kterou tu hudbu skládají. Nebráním se inspiraci z různých žánrů, takže proto jsem se právě přišla podívat, co si lidi doma schovávají v šuplíku. Pokud by měl kdokoliv z hudebníků z Kralup a okolí zájem na některém z příštím open micu vystoupit, může kontaktovat organizátora. Máme vlastně stránku na Facebooku, přímo Kralupský open mic, kde mě může skontaktovat, vlastně napsat, že by měl zájem teda zahrát, případně pošle nějaký odkaz třeba na ukázky toho, co hraje, a zařadím ho do programu třeba na ten další měsíc. Aktuálně je open mic číslo 2 plánován na 22. února.